pojedeme lehčí trénink, protože Viktor už má pár týden vlastně před zápasem, takže už není potřeba nějak to hrotit. Soupeř je podle mě velmi kvalitní, když podle skóre nevypadá, ale šel o pás, i když jako neúspěšně v Cage Warriors, takže jako si myslím, že rozhodně to nesmíme podceňovat. Víceméně má skvělý strhy plus vlastně práce na zemi. Tak zbývá nám nějakých 9 dní, jde se na to, no, už žádný velký divočení, hlavně se nezranit, no. S takovým soupeřem jsem vlastně pořádně ještě nešel, někým, kdo by mě chtěl vzít na zem. Většinou v těch zápasech jde po takedownu, takže jsem zvědavý, jestli to bude chtít uplatnit i proti mně. Je důležité si říct, že to vlastně po dlouhé době nějaký soupeř, který bude chtít dostat Viktora na zem. Většinou to bylo takový, že měl postojaře nebo strikery, teď to bude možná obráceně. No. Dělal jsem mu takedowny, jako, že jsem mu simuloval soupeře a myslím si, že má super vstávání a i kdyby se dostal na záda, tak jsem přesvědčený, že vstane a toho soupeře ukončí. Viktor má dobrý wrestling, protože pokračuje, když mu ten takedown nevyjde, přejde dál a pokračuje, až se dostane do pozice, reaguje na soupeře a to je asi wrestlingu nejdůležitější. Ten Ital je šikovný, docela dobrý soupeř, já jsem koukal, že měl, nebo jakože ne rekordem, ale těma abilitama, co jsem koukal, tak se prali dobře, ale on vždycky prosadil tu svoji hru. Ale myslím si, že prostě ten wrestling má Viktor na jiný úrovni a že až mu 3krát odbrání, tak prostě bude vědět, že je tam proti zápasníkovi úplně jako jiný kvality. My weight's good. Now just 12 pounds, you know, like 6 kilograms. It's easy to cut. Guys, don't worry. I'm gonna make my weight. Lohore. Man, this guy send me a message in Octagon Instagram about me. Yeah, you are ashamed of the game. I send him. I'm ashamed. Okay, what are you? A cry boy, a bitch, because man, I won you. Let's to check my weight. Let's go. My weight is good. This week I'm gonna cut more 3 kilograms, like 6 pounds, you know. Next week, in the Monday, I'm gonna cut more 3 kilograms. So easy. Let's go. Tak dneska nás čeká speciální program a to je sekání trávníků kosou. Mě učila babička s kosou a já teda jsem si to možná pamatovala trochu špatně, tak jsem se podívala na YouTube a schválně se to jako nabrousím správně. Tak já schazuju před zápasem různě, dřív jsem to hodně dělala na dietě, to znamená, že jsem to fakt jako schodila jenom na nějakém tom tuku, ale dřív jsem třeba vážívala míň. Potom jakoby, jak jsem víc trénovala a to tělo si víc adaptuje, tak jsem začala i víc jako nabírat svaly, takže jsem to musela začít dělat i na vodě a dá se to. Dneska mě čeká trénink boxu. Příprava se změnila tak, že jsem začal víc trénovat grappling, převážně s Ríšou Anderšem, který je fakt odborník, vlastně black belt na BJJ, takže vlastně i Roman Čedík s Davidem Vyváženým se mi snaží naučit víc takový ty obrany, aby přesně v zápase pak se mi nestalo, že zaváhám na nějaké arm triangle nebo něco podobného. Snaží se trošku víc zahýbat a ubírá na tom, že do každého úderu nedává takovou velkou sílu, aby se tak rychle nevyčerpal, aby měl víc energie do celého zápasu. Byl to zajímavý souboj.
takže bychom se pohybovali po těchto bodech, takže hlavně nás budou zajímat tady ty dva. Když je najdu bolavý, při tom klouzání vy budete cítit, že to bolí, tak je povolíme. Taková 7 z 10. No to i míň, ještě klidně můžete je přetlačit. Dobrý, to stačí. Do Čech jsem se vrátil relativně nedávno, připravoval jsem se jako obvykle v Americe na Floridě v Sanford MMA. Ta příprava byla dlouhá, protože původně jsem myslel, že budu zápasit dřív. Můj úkol je vlastně pomoci s tím omezením a sebrat mu trošku to napětí z míst, aby nejen fyzicky byl na tom dobře, ale aby se mu i v tom těle jako dobře, aby se tam dobře cítil a mohl bojovat naplno. Příprava většinou probíhá hodně podobně, protože člověk se nemůže úplně fixovat na toho jednoho soupeře, protože fakt se třeba zraní, že jo, nebo nemůže, mění se to pořád. Největší hrozba je asi ten jeho wrestling, síla, agresivita. V postoji se mi nezdálo, že by byl nějaký extra technický, spíš tam tak máchá takový capáky, který samozřejmě pak, když přistanou, tak můžou být hodně nepříjemný. Silnej určitě bude a spíš ho nechat trošku vybláznit a potom ho rozebrat technicky. Tak, fajn. In the fights week, the most important to me, for sure, I work my mentality, my mind, and my breath. I squeeze this in the morning. Every day I squeeze this in the morning, you know. It's so good to let my body, my blood alkaline, you know, it's good. Today is good, tomorrow is good, but this weekend, no. This weekend, I'm gonna just chicken or fish. I will have the victory. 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 And I will give Christ ring. Sure. God is gonna go in that ring with you, brother. Yeah. You're never going alone. Yeah. All right? Let's go! Nejradši z přípravy mám asi sparingy, mě to tak nějak jako baví nejvíc, takže jsem takový jako sparingový typ. Připravovat se na zápas, když nevím, jakou mám soupeřku, jako pro mě je docela náročný. Já jsem i v minulosti zažila hodně často, že se zrušily třeba nějaký zápasy. Můj rekord je asi, že se zrušil den předem. Soupeřka neodletěla kvůli tomu, že jí na letišti zatkli trenéra. Jo, tam je slabý každý. Já bych ji vystihla asi pojmem malý zlo. Magda, jak se do toho dá, tak to nepustí. Jako bulldog a většinou to dotáhne. Má super zvládnutou všechny možný submise. Její soupeřce nezávidím, nemá se na co těšit. Od posledního zápasu s Magdou jsme maličko změnili přípravu, trošku jsme se zaměřili na výbušnost, na rychlost, na to, aby získala větší dravost, že byl Sony hlavně o její hlavě. A ta dravost je teďka neuvěřitelná, ona opravdu v tom závěru kola vždycky dokáže zabrat a myslím, že to je něco, co jako by chybilo té skládačky, aby opravdu dominovala v těch zápasech a vyhrávala naprosto jasně a přesvědčivě. Ať už její soupeřka bude kdokoliv, tak jsem přesvědčený o jejím vítězství. Soustředím se na ten zápas, lehká nervozita může být, ta váha, myslím na tu váhu. Dávko je ve skvělé formě, dopříjemná, kurva mač. Zamakali jsme na té hlavě, protože v posledním zápase David neprodal to, co uměl, prostě zamrznul a Dato to perfektně využil.